to tatované děvčata jsou na dráze, dává se košík, bere se voda do stroje, Barča teď koukne do předu na děvčata, děvčata jsou na místě, a hned je na rozdělovači, Tykina na pravém proudu a máme tady krásný sestřika 18-12, 17-62 na levé, takže 18-12, tento čas už jsme tu jednou dneska viděli.